Tak, takhle nám hoří ty židle, no, konečně se jich zbavíme teda. Natoč to, že se tady máme celkem dobře. Pivo je. Zatím pivo ještě je. A máme se celkem přiměřeně. Přiměřeně věku. Tak, teď to zase otoč na někoho jiného. Ne, to... Gabinku natoč. Kamiko, Gabinku natoč. A ty nevypadáš moc spokojeně. Kami, haló? Ty nám to tady trošku kurvíš. Ale když přejedeme na Gabinku... Přejdi na Gabinku. Gábule! A to umyvadlo špinavý od barvy, to je z tvé hlavy. Já ti podělám ruce. Co pak se stalo, že by Kamilka vypila více, než zamýšlela původně? Jo, skluz! Vy, trubky. Jak skluz? Jo, vy tady toho vychlastanýho urulíška všude a já vždycky přijdu pozdě. No, a máte čekat na mě. Ne, máte čekat na mě. My jsme skoro úplně... Když se někam jde, tak se jde zároveň. No, právě, že by se ale my jsme čekali šlo. Skoro ze vším. No, vy jo. Vy a ještě 10 dalších. A počkej, jsi vyrožila, že... Tak a teďka bude hlavně záběr na Kábinku. Ona říkala, že nám něco zaspívá. Tak můžeš, Kábi. Miláček je právě na drátě, cením se se tvůj hlas, tak proto volá tě. Tipni to miláčkovi. Trošku víc nahlas, Kábule. Dobře, tak to zacnu ještě jednou, ano? Jasně. Dobře. Miláček je právě na drátě, cením se tvůj hlas, tak proto volá tě. Zvení to miláčkovi. To je konec. To je hezký, dobrý, no. Okay. Kde, co tam baví vidíš? Tě to furt? Ta mamka. Tak se dívej na něho. Nebudu se na něho dívat. Budeš. Nebudu. Budeš. Nevím, co se to... Ty se to nahráváš. Mě si klidně na to hoď. Zatím zár. No a takový to a bylo. A mě si taky na to, co mám. Ještě Kábulu. A mě zase nespadne. Vidíš, ta fotogenická jenom Gábina a já, ostatně se nechce fotit. Ahoj Gábule. Ahoj Gábule, ahoj ledí. Takže dáme si piviště. Dáme si piviště, zatím zár. Už jsme si prostě si ťukali. Nemám tam nic. Zár. Ať tak máme dobrý srdce. Gábi, o tom srdci, o tom to je. Ladíku, kde si piví? Dobře. Ať máme dobrý srdce. Jakže? Že když se napijete... Dáme si kořalečku. Ne. Asi jo, dáme si kořalečku. S kytičkama. To je užitková. Počkat, to přibližím. To je užitková kořalečka, tu si nedáme. Tu si dáme. Tu si nedáme. Tu si nedáme. Gábi, je sám pověz. No, třeba... Vítejte u televizní zprávy. Tak, to jsme klidní. Tak to jsme klidní. A takhle my si tady sedíme. Takhle my si tady sedíme. A teď to otočím. A teď mě natočí Laďa. Laďa mě natočí. A to se pak točit já. My tady takhle žijem. Veselé žijem a dobře musím si pijem. Točit. Taky. Ještě jen Kamilku, milo milá. Kamilku vezmu se zadu teď tak akorát. Vemu mě nikdy. Tak tady je záběr, že neprší, konec světa se zatím nekoná, to nás teprv čeká. Ještě nevíme kdy, ale hele, co tam ta Kamča dala, ty vole, to je snad losos nebo co? Co to je? Dívej na to. To je snad losos. Ne, to není losos, co to je, Gábule? No, postup o půl kroku. Nevím, asi maso nějaký z prasátka. Asi maso z nějakého prasátka. My tady máme nachystanou, co říkáš? Že jsi měl udělat krok dozadu. Abych to měl kde? Tak se no já jsem to měla níž, mohl jsi to mít. Tak se musím opalovat. A tady sedí Jiřík. Jo, zatím zár. Nazdar Jirko, a hele, tady už máme hotový masicko. Ale ty ubrovský barvy, jo, jak prase. No, hele, to jsou taky. A tak to jsme klidní. A
teďka mě usladil. Tohle to mě čeká teda, jo. A to, a to mě nemine. A teďka gábolu. Hele, takhle se budem opalovat, když bude slunečno. Na lehátku v plavkách. A budem se stříkat vodou s mamkou. Co pak to tam hrajete vy dvě? Tak chybí nám ten pes tady, nebo ne? Chybí! Tak, holky si tam hrají. Tady jsou záhonky. A tady nám čudí losos, ale ono to není losos, což je to pro je, Jirko? Červený maso. No tak to vidíme, ale to je nějaký bacon, nebo co to asi je? Asi bacon. Asi bake. Hele, losos to není, no. V každém případě... To je bake. Ukaž se Jiříku. Zatím zár, ťuko falu, už nemůžu. Už jsme si ťukali. Ještě jsme si neťukali. Ty, já to mám prázdný, asi ani... No, my se ani děláme. To je špatný, čoče. Tak, musím použít svůj otvírák. No, nemusíš, ale... No musím, no. A ještě ale... se musím umět odevřít. Ale a rychleji, lépe a radostněji, nebo? Radostněji. Lépe a radostněji. Dostává pije pivo? Už jsme si ťukali. Gabi piješ dáma pivo, nebo kdo? Laďa pije, já piju. My jsme dva. To máme nějak málo, čověče. Máme málo, máme každé půl. Víš co, ale nám se nemůže stát asi. Já ne. Tak už jsme si ťukali, jak se aspoň ťuknem. Tak točíš, jak se ťuknem? No. Tak to natoč. Zatím zár! Dár! Dár! Já potkáš mi vadný pěna.